Unipí. Nazdar lidi, do pěci vám zde hlásí velmi aktivní Minecraft chcanka, reakční Minecraft chcanka, to jsem já. Nikdo nic, týpek v DMs, jsi můj oblíbený debilní youtuber. Díky, brácho. Týr listy, věc, kterou jsem nepochopil, ale je z nějakého důvodu trendy, teda jakoby byla třeba 2 měsíce zpátky. Znáte to, víte, jak já to mám s těma trendama, dodržováním času. Každopádně, já jako moc nechápu, proč tohle to je jako trendy, už jenom z toho důvodu, že jako třeba mě osobně jsou cizí názory úplně úplně. Vzali jste si o to, tak tady máte názory na youtubery, na který se nikdo neptal. Jo, tohle je vlastně taková jakoby série, kde prostě každý je jakoby úplně nejlepší tvůrce a všechny hrozně poučuje o tom, jak by to měli tvořit. Tenokrát jsem ten nejlepší já. Rád bych zároveň zdůraznil, že jakoby většinu z youtuberů z Česka a Slovenska nějak jakoby úplně nesledu. Asi tak k tomu budu tak nějak přistupovat. A zároveň bych taky rád řekl, že tady na to video by se nikdo neměl koukat, protože tady to video bude plný satiry, ironie. Jestli tomuhle nerozumíš, tak bych bejtebou na to nekoukal, protože budeš strašně ofendit. Cokoliv, co tady řeknu, nemusí být úplně jakoby myšleno vážně, hlavně z toho důvodu, že já jsem ironický. Ale tak to vy víte, to já vás nemusím říkat. Ale tak samozřejmě něco třeba myslet vážně jako můžu, že jo. Takže začneme hnedka. Máme tady prostě stránku Styrels, máme tady miluju a maluju, máme tady to mám rád, OK, nemám rád a neznám nebo nesleduji. To je taková neutrální kategorie, do které budu házet každýho, koho nebudu chtít hodnotit, nebo doopravdy neznám nebo nesleduji. To je tam napsaný, že jo. Předpokládám, že OK bude asi úplně největší kategorie z těch všech, protože no a miluju a maluju, to asi jakoby úplně nemusím vysvětlovat. To je prostě miluju a maluju. Takže začneme úplně zlehka. Říkali Adame, tebe nic nikdy nebude. A měli pravdu. Adolfi, je to štve prostě, ne, já to nemám rád. Agraelus, můj oblíbený plešatý kurce. Aiky a Johanka, asi OK, žiju v Austrálii, mám Austrálii rád, takže Alkan, já ani nevím, co kurva Alkan tvoří, on točí Fortnite, dejme tomu, že OK, pro děti asi co hrajou Fortnite, za takovej gamer akorát ve Fortniteu. Anna Schulz, nikdy jsem neviděl snad žádný video od ní, kromě lustru samozřejmě. Artix, ten mě dal do neznám, tak ho tam natruz. Karme ho cvině, posral si z hlavu. Tak pojedeme, a to nejdeme postupně, ať to není zas taková nuda. Stej, tak to je úplný píčus. Někoho, koho z... co si to tam máš kurva za fotku? Jo, tak jenom jsem ještě chtěl říct, to je znak toho, že dneska v dnešním videu budu fakt drsnej. Vetu si, kurva, můžeš mi vysvětlit, když seš pohádkovej kanál, seš zaměřený na pohádky, miluješ a maluješ prostě pohádky, no a nebo taky úchylný věci, jak tak na to kouká. Já jsem měl takový kvíz, kde jakoby byly různý obrázky, aby jsem měl třeba poznat, jak se ta postava jmenuje, nebo kdy se narodila, nějaký prostě zajímavosti z pohádek a různé odvětví, jo, byly tam hry, byly tam filmy, byly tam pohádky, všechno ostatní jsme dávali, jenom v pohádkách jsme plavali a doufali jsme, že nám pomůže Vetus. Vetus věděl 2 otázky z 10. Co seš to za pohádkový kanál? Vetus má dobrou tvorbu, já ho dám do miluju a maluju, Vetus si s tím fakt dává záležet, chtěl by to jenom vydávat častěji se ženou za měsíc. Ale už se doháním, doháním. Ona je tady Sofia Skalkos. Já nemám se menší tušení, co tvoří, ale vím, že jsem se jednou koukal na video o tom, jak se stala 18 let. Nevím, kolik je, jestli 13, 14, nějak tak. A točila video o tom, jak se stala 18 letou. A fakt mě zklamalo, že jakoby tam nehrála třeba Minecraft, protože já si jakoby teďka připadám, že je divný ve 20 hrát Minecraft. No a taky, že jsem nevožral do hoven. Dělám to, nemám rád už jenom z toho důvodu, že mi vadí prostě ty videa, kde seš drzá na mamku. Datel! Datel je strašný kopyto, já fakt nevím, kam ho dát. Víš co, já zavřu oči a někam ho prostě random hodím. Tak jo. Checkout. Třeba mě fakt hrozně jako bavilo, když on hrál závod Mafie 1 a hrál třeba 4 hodiny. To prostě jsme vždycky jako pohodě, jsme to tak vždycky checknuli a on furt závodil. Dazer, to je můj takovej pat. My jsme oba dva, dám ho do topu, je to můj nejlepší kamarád. Denča MHD, Full HD, 4K, 60 FPS, to už netočí. Denis Kubík. Ert, nebo... Já na Denise koukám už jakoby úplně od začátku. Prostě, když on točil Shakes and Fidži, když on točil Bravo poradnu, a teďka je z ničeho nic z něj prostě BDS rapper. Ty písničky jsou strašně dobrý, ale mě si to k němu prostě nehodí. Já prostě prostě vidím toho týpka, který četl o tom, jak se někomu zasekla mrkev. Tě nám to mám rád, to je dobrý. Krafák, to je úplně klasika, to je úplně legenda českého YouTube, to mám rád. Jestli je to, co si myslím, ale myslím si, že to jsou takový ty Vietnamci, kteří si ze sebe ale umí úplně kurevsky dobře udat srandu, kámo, já miluji jejich videa. Víš, co já si tam do miluju a maluju, abych ji jako podpořil. Nám ho sem, já jsem nikdy moc jako. Já jsem jako malý sledoval Fimlar, ale už si vůbec nevím, co tvoří. Je to vůbec ani nevím, kdo je. Mě by zajímalo, proč je tady sakra každý z fyzikrů. Ale oni netvořej. Tebe dám sem, Humiho dám do legendy. Erorik má strašně vysokou kvalitu na to, kolik má odběratelů. Hej, já úplně game
gaming.cz. Jako oni jsou strašně super. Kámo, ten edit, kámo, je rok 2021 a oni mají edit jak z roku 2012. Kvůli tomu vás dám, to nemám rád. Ale Kuča VC je fajn. Jarka Broky. O můj bože, to mám rád. Miluju. Ne, nemilu, mám rád. Tohle se ti vymsí, ty parchant. Tohle nevím, kdo je. Jako je Bauchyč trošku zaspal, jako chovku, teďka točit. Kocourek Borísek. Kámo, co tvoří kurva Kocourek? Atak. Atakovi je nutný přistupovat tak, že prostě tvoří pro velmi nízkou cílovku. A v tom ohledu je Atak kurva dobrý. Jak dobrý edit, je dobrým příkladem těm dětem, podle mě. Ty videa, který natáčel dřív, byly prostě pro starší, najednou prostě switchnul pro děti, tak za to schytal strašnou bídu. Kdyby mě bylo třeba 9, tak ho mám rád, jako já jsem. Myslím, že dobrý Roblox videama. Gogo, to je prostě moje dětství. Jako na Gogovi to jsem vyrůstal. A představte si, jak Gogo musel být sakra dobrý youtuber na to. Gogo už 2 roky netočí a jaký obrovský náskok furt má nad Dead Ray Ment, nad Mentem, prostě v Československu. Reálně s Opatem je mega prdel. On má prostě umění fakt jako bavit lidi. Já jsem s ním byl na jedné akci, takže kurva Opate vstávej, začni tvořit aspoň na ten YouTube. Já tě teďka dám do topu a jestli je to neprobere, tak si mě nepřej. Dostaneš si kecmus. Miša je třeba hrozně, jako když já jsem třeba někomu řekl, že hej, Miše, v pohodě, všichni mi koukali, tak jako Miša je fakt strašně fajn a hlavně on je hrozně inteligentní, hlavně co se týče třeba angličtiny a takovýhle. Jako to, že prostě někdo vystupuje jako čurák na internetu, neznamená, že je to čurák i na veřejnosti. Jako přece jenom je to, kámo, jediný Čech podle mě, který se myslím dostal k PewDiePieovi. A to je flex, to je tak snapy. Nevím, nesleduju. Kámo, proč je tady dvakrát Vaďák? Vaďáka číslo 1 dáme sem, protože jsem nikdy moc nesledoval jeho videa. Vaďáka 2 dáme do OK, protože se mi líbila jeho Irma song. Kovi je jeden z mála youtuberů, který aspoň lidi na internetu něco naučí. A nejsou to live hacky z Minecraftu. Kluk s kamením. Kámo, to je reálně jediný člověk, ze kterého mám jako fakt strach, protože nevím, co prostě udla. Já fakt jenom doufám, že jednou prostě někdo vyskočí a řekne it's a prank! Celou dobu to byl jenom sociální experiment. Nemám rád. Péca. Péca je snad jeden z mála tvůrců, který fakt jako sleduju aktivně a který mě fakt kurevsky baví furt. Ofezím jsem točil samostatný video, tak prosím vám do dobrý a podívejte se na to video. Kámo, jak egoistický by bylo, kdybych se vedal do miluju a maluju. Ne, dobrý, já se nám to neznám. Jirka Babica. To byl definitivně nejvíc cringe moment tohle videa. To mám rád, oceňuju, že takováhle legenda teďka dělá kolegu víceméně. Ondra Vlček. Ondra Vlček je v realitě strašně v pohodě, ale na internetu jsi takový kokot, proč to děláš? Pedro. Za tohle schytám bídu, ale co už? Na Pedrovi jsem vyrůstal, ale prostě to, co teďka tvoří, což je takový to Minecraft, ale vlastně to, co jakoby tvoříme já, Dazer, Vita a tak dále, se k němu vůbec nehodí. Dám do OK, jinak bych ho dal do to mám rád, ale Peťana mám rád. Ani nevím, co teďka pevnost už tvoří, dám ho do, neznám, i když ho znám, ale má hezkou bambulku, ale nevím, kdo to je, ale Lea! To je Porty? Kámo, týpek, který co tady to dělal, tak je kámo úplně outdated. Ale Porty má popíči songy. Jako já jsem Portyho dřív moc jako nesledoval, nějak mě to jakoby nelákalo v tu dobu, když on by popoval. Porty je strašně v pohodě a hlavně má fakt jako popíči songy. Já takovýhle styl písniček normálně neposlouchám, ale Porty je dobrý, to mám rád. Ment je prostě klasika, já ho dám do OK, prostě takovej klasický YouTuber prostě, jako já jsem na něm vyrůstal, zase trávil jsem u něho prostě celý dětství, u Ultimate 3 Survival, u Spellbound Cave, takovej YouTuber basic, no. Strašně mi vadíš, brácho, ale strašně. Co děláme dojet? Jo, on točí nějaký zajímavosti. Tak to vůbec nevím. Kurva, proč je tady zase dvakrát Erorik? Nevím, kdo je. Pokec! To je takový český Mr. Beast. Tady. Já jsem tady ho dřív měl úplně extrémně rád. Tady ho sledoval tyho série některý, který teďka tvoří, jako koukám na TikTok, to nevím, jestli tvoří, ale tvořil to minimálně docela dlouho. Je tam asi 50 dílů. To je prostě spam YouTube. Jako. Prostě nemá žádný význam. Prostě on tam scrolluje, nic tam skoro ani neříká, nebo se třeba zasměje. Asi nemám rád. Jako nemůžu tak OK, protože tady je spoustu skvělých tvůrců. Petráček. Halo, třeba se kurva probuď. Jakoby já vůbec nerozumím Brawl Stars, ale ten jeho edit je tak geniální, že i když nevím, která bije, tak já miluji jeho videa, miluju. Ale nedám ho do milu, ale dám ho do to mám rád, protože točí Brawl Stars a ne Minecraft. Roman se umí procucnout přes pavoučinu přímo do nemám rád. Vendal je strašně OG, já jsem na něj jako malej koukal. Vendal je přesně ten tvůrce, který prostě tvoří daily, ale už neví co by, podle mě. Ale jakoby když já ho dám do nemám rád, dostanu přes drž od mý 10letý ségry, takže OK. Nepij mě, prosím. Vláďa je jediný reakční kanál, který fakt nemám rád. Reakční kanál, ze kterého prostě cítím. A teďka samozřejmě můžu se plíst, jo. Ale prostě mám z něj takový pocit, že on prostě jde do videa, aby jako někoho ponížil. Prostě takový z toho mám pocit, proto mi nesedí. Ale máš popiči takovou tu rukavici nekonečně, to si chci taky koupit. Sten. A moje jeho míchanice jsem sledoval. Jednou v baráku si udlám bar a udlám všechny míchanice podle něj, dám ho do OK. Kámo, to tam má úplně nejvíc starou fotku třeba. 99% lidí nevěřilo, jestli ten kluk vrátí, ne? Jo, protože to fakt takhle jmenuje 8.7.2017, ta fotka je prostě odsaď.
Standa Show, když má někoho zajímavého, tak ho mám rád. Tam má lidi, který ani neznám, tak OK. Já nevím, já bych ho dal takhle mezi, ale to nejde, tak... OK, budu kritický. Vedry, kámo, teďka úplně flashbacky, úplně jokbox. Pamatuje si to někdo ještě? Kámo, prosím, nostalgickou sérii comeback. Já ti dám do To mám rád a prosím jokbox. Oli, ten točí něco s rapem, ne? Já nevím, já poslouchám devadesátky, takže jakoby netuším vůbec. U Sláža se mi vždycky strašně líbí to pozadí. On umí úplně nádherně udlat tu kompozici toho videa. Jo, OK. Teď to nevím zas, kdo je. Citron, ani nevím, co tvoří, popravdě. Říkejte si u Johna Mariánka, co chcete, jo, ale to dělá kurva dobře. Jako, jo, sere všechny, chápu, ale já bych to dělal úplně stejně, takže, jakoby, to mám rád. Siria Curry. U Siria Curryho mi furt píšete, že ho nějak kopíruju, nebo co, a já fakt ani pořádně jako nevím ani, co tvoří. Já vám klidně ukážu, já u něj ani nemám odběr, nevím, co tvoří, já jsem viděl tak možná dvě jeho videa nějaký. Vidíte tady někde červenou čárečku, že bych viděl nějaký z těch videí? Prosím, už stop! Ale dám ho asi do OK, protože jako víceméně se mu docela daří, že asi nebude tak špatný. Jdeme, že rád už mě teda pěkně sere, protože mám vždycky hlad po jeho videích. Takže takhle je to vyplněný, takhle jsem bych ohodnotil naše československý youtubery. Buďte rádi, že jsem to natočil. Jdeme na další tier list. Tier list sladkost. Na to jsme všichni čekali, jo. Proč je to nějaký týpek? Kámo, tak to je nejlepší. Bílá Fidorka miluju. Kokosová. Ta je trošku horší než ta bílá, ale je dobrá. Teď bombary. Já jsem vždycky měl tak 3 a zbytek jsem vyhodil, ale jakoby měl jsem je rád, proč ne? Tatranky, já jsem nikdy nebyl moc fanoušek Tatranek, takže jakoby tyhle ty sušenky, všechny jako kávenky mi snad možná nikdy nechutnaly. Pralinky. Já už si vůbec nepamatuju, jak chutnaly pralinky, já už jsem to neměl tak dlouho. Miňonky. Mňam. Banány v čokoládě, ty byly docela dobrý. Delíčka, ty mi nikdy nechutnaly. Nugeta. Miluju. Sojový sup. U nás se týpek jmenoval Suk, my jsme mu říkali Sučíno, kámo, to by byl mega meme, kdyby Suk papal sojový suk. Jsem strašně vtipný youtuber, chápu. Studentská pečeť nikdy moc nejela, tak jako dám jí sem, jako nebyla špatná, ale zároveň ani úplně jako úžasná. Hašlerky, když mě bylo v krku, tak fajn. Tyhle ty modré, tak ty byly docela dobrý. Ty červený nebyly až tak dobrý. Takhle bych rozdělil české sladkosti. No a jako nevím, jestli bych se do tohohle jakoby Tomio, kámo, já vůbec nechápu, co dělá Tomio, takže ho dám do otazničku. Tak doufám, že se něco nového dozvěděli, doufám, že nevím, se vám třeba ukázal nějakýho novýho tvůrce, kterýho teďka budete sledovat místo mě. A já se nemůžu další videa. Mějte se krásně, pokud chcete další takhle podobný video. 100 000 lajků a čau.